Erik Maria Remarque, podivný osud Johana Bartoka. Johann Bartok, klempíř a instalatér, byl ženat 5 měsíců, když vypukla válka. Byl okamžitě povolán a poslán do jedné rakouské posádky na hranicích. V den, kdy odjížděl, uváděl do pořádku své záležitosti a předával svůj malý obchod do opatrování manželce a tovarišovi. Dokonce se mu ještě podařilo získat 2 zakázky. Tomu skutečně zabralo čas až do odpoledne, ale na druhou stranu měl dobrý pocit, že teď je alespoň do Vánoc všechno vyřízeno. Když nastal večer, oblékl si nejlepší oblek a šel s manželkou k fotografovi. Dosud se k tomu neodhodlali dát se společně vyfotografovat. Museli tvrdě pracovat, aby se protloukli, a něco takového se jim nutně jevilo jako pošetilý výdaj. Ale teď to bylo něco jiného. Fotograf přinesl obrázky druhý den ráno k vlaku. Přestože vyšly trochu větší, než Bartok očekával, pokusil se vystřihnout část, na které by byly jejich tváře vedle sebe a která by se mu vešla do výčka hodinek. Ale nepodařilo se. Vzal nůž, odřízl svůj obličej a nechal si jen podobiznu manželky. Ta se do výčka vešla. Bartokův pluk byl záhy převelen na frontu. V zimě 1914 postupoval a dostal se do prudké noční bitvy, kdy nepřítel pronikl po křídle a odřízl 3 roty. Ty se bránili celý den. Když už neměli žádné střelivo, museli se vzdát. Bartok byl mezi nimi. Zajatci strávili několik měsíců ve sběrném táboře. Bartok seděl celé dny v baráku a přemýšlel. Rád by věděl, jak se daří jeho ženě. Jestli dokázala získat nové zakázky pro firmu, neboť ta ji teď musela vydělávat na živobytí. Ale do celého tábora nepřicházel žádný dopis a jediné, co mohl Bartok udělat, bylo pokusit se posílat domů dopisy s radami a adresami lidí, kteří snad budou potřebovat například novou železnou mříž nebo splachovací toaletu. Někdy začátkem dubna byla sestavena skupina zhruba 1800 mužů a přepravena na pobřeží. Bartok a jeho přátelé byli mezi nimi. Naložili je na palubu parníku a povídalo se, že mají odplout do nějakého tábora ve východní Asii. První dny měli skoro všichni mořskou nemoc. Potom jen tak posedávali, dřepili v dusném vzduchu tmavého nákladního prostoru a kouřili, dokud měli cigarety. Jen několika malými kulatými okénky mohli letmo zahlédnout moře a tak se u nich střídali. Voda byla modrá a průsečná, někde viděli bílé křídlo nebo stín velké ryby. Stráže začaly být časem nedbalé. Zajatci to zjistili a kvůli plán, jak překvapit posádku a loď ovládnout. Někteří prozkoumávali prostory, kde byly uloženy zbraně, jiní se tajně vyzbrojovali kovovými bodci na upevňování plachet, lany a noži. Jedné bouřlivé noci zaútočili. 3 urostlí poddůstojníci vedli skupinu, ke které patřil Bartok. Zdánlivě nevinně mířili ke schodům z kajuty a pak se náhle obratností koček vrhli na překvapené strážné, kteří nedokázali klást odpor. Za několik okamžiků vyrazili průvlaky a byli venku na palubě. Část posádky byla přemožena ve spaní, zbytek se musel vzdát. Jen kapitán a 2 důstojníci se zabarikádovali a zahájili palbu. 3 zajatce střely z revolveru zabili. Ale když připravili k palbě kulomet, vzdal se i těžce zraněný kapitán. Zajatci měli v úmyslu probít se nějak k neutrálnímu přístavu, neboť byli dobře zásobeni zbraněmi i potravinami, a někteří z nich se už po moři plavili. Jeden bývalý námořní důstojník převzal velení. Každý den se cvičilo, Bartok se naučil zacházet s kulometem. Velící důstojník odhadoval, že budou potřebovat plný týden, než se dostanou k dalšímu přístavu. Ale všechno se událo jinak. Neboť 4. dne se na obzoru objevil nízký šedý trup válečné lodi. S kouřícími komíny plula přílok k parníku se zajatci. Pokoušeli se uniknout, ale nebyli dostatečně rychlí.
Připravili se tedy k obraně v naději, že vydrží do setnění a pak se jim pod ochranou tmy a mlhy podaří vyváznout. Ale nepodařilo se. Měli sice pušky, ale nebyli schopni jimi křižník poškodit. Po hodině měli mnoho mrtvých a byli nuceni vyvěsit bílou vlajku. Námořní důstojník se zastřelil, když k parníku z boku dorazil první člun. Kapitán křižníku ze zajatci nezacházel jako z vojáky, ale jako z povstalci. A tak byli odvezeni do trestanické kolonie na jednom ostrově. Někteří vůdcové spoury byli zastřeleni. Jedním z nich byl i Michal Horvát, Bartokův přítel. Předal Bartokovi své hodinky a peněženku. Hodně štěstí, Johane, řekl a na rozloučenou mu potřásl rukou. To je jedno, jak člověk umře. Nakonec to přece vyjde na stejno. Doufejme, že přežiješ. Jestli pak bude ještě naživo moje matka, tak jí tohle předej. Ano. Ostatní zajatci byli uznáni vinnými za vzpouru. Každý pátý byl odsouzen na doživotí a zbytek k 15 letům nucených prací. Když je odpočítávali, měl Bartok štěstí. Dostal jen 15 let. 15 let. Pomyslel si večer prvního dne. Když si s bolavými údy lehal do rohu rozpálené plechové bogudy. 15 let. Pak mi bude 47. Vyňal z víčka hodinek obrázek své ženy a dlouho se na něj díval. Pak zavrtěl hlavou a pokusil se usnout. Práce byla tvrdá a klima vražedné. 180 mužů zemřelo v prvním roce. Ve druhém 110. Čtvrtý rok se Bartok spřátelil s Vilčekem, rolníkem z Banátu. Šestý rok jej pohřbil. Sedmý rok mu vypadly přední zuby. V osmém se dozvěděl, že válka už dávno skončila. Devátý rok zašedivěl. V desátém roce uteklo 16 lidí, ale byli dopadeni. Dvanáctý rok se už nikdo ani nezmínil o domově. Svět se zmenšil na ostrov, život byla dřina a hluboký spánek. Touha vyschla, bolest otupěla, vzpomínky byly zničeny. Nad ubohými troskami bytostí, které si každý večer mlčky lehaly k umření a přesto ráno zase vstaly, stály jen strážní, velcí a panovační, horečka a zoufalství. Když jim dozorce řekl, že jsou volní, nejdřív tomu vůbec nevěřili. Až do posledního dne počítali s tím, že přijde a sdělí jim, že musí zůstat ještě dalších 5 let. Tak málo si dokázali představit, co to znamená být svobodný. Spakovali si pár svých věcí a sešli dolů k přístavu. Bartok se ještě jednou ohlédl. Tam, před chatrčemi, viděl ty, kteří ještě přežili, kamarády, kteří dostali do životní vězení a teď tu museli zůstat. Mlčky se za nimi dívaly. Před odchodem se Bartok dvou z nich zeptal, jestli jim má něco z domova poslat. Drž hubu, odpověděl jeden a odešel od něj. Druhý už vůbec ničemu nerozuměl. Ten první za nimi kousek běžel. My také přijdeme, vykřikl. Ostatní se ani nehnuli, jen stáli a zírali. Na cestě k lodi Bartok vytáhl hodinky. Ještě tam byl obrázek jeho ženy. Plně vybledlý a nebylo na něm možné nic rozeznat. Ale vyndal ho a pokusil si vzpomínat. Dlouho to už nedělal a brzy ho rozbalila hlava, tak neobvyklé to pro něj bylo. Když byl zase na pevnině, cestoval dál s několika kamarády ze stejného kraje. Zjistili, že jejich domov teď patří zemi, která proti němi válce bojovala. Na základě mírové smlouvy jí byl odstoupen. Nechápali to, ale vzali to na vědomí
neboť se pro ně za posledních 15 let změnil celý svět. Viděli domy, ulice, auta, lidi. Slyšeli důvěrné známá jména a přece bylo všechno cizí. Města se rozrostla, provoz je děsil a těžko rozuměli tomu, co se kolem nich dělo. Všechno šlo příliš rychle. Zvykli si uvažovat pomalu. Konečně se Bartok dostal do města, kde byl doma. Musel jít pomalu a opírat se o hůl. Kolena se mu třásla rozčílením. Našel dům, kde kdysi bydlel. Obchod tam stále ještě byl, ale o jeho ženě nikdo nic nevěděl. Nájemce se za posledních 10 let několikrát změnil. Jeho žena se už dávno odstěhovala. Bartok hledal všude. Nakonec se dozvěděl, že snad bydlí v jednom větším městě na západě země. Vydal se na úřad do města, které mu jmenovali. Tam stál před mnoha dveřmi a na mnoha chodbách a stále se ptal. Když mu nikdo nemohl dát žádnou informaci a on zůstal vyčerpán a bez naděje a chtěl zase odjet, dostal náhle nápad. Obrátil se a řekl úředníkovi jméno svého někdejšího tovaryše. Úředník ještě jednou nahlédl do spisů a našel ho. Žena se za něj provdala před 7 lety. Bartok přikývl. Teď mu bylo jasné, proč nepřicházely žádné dopisy. Proč nikdy neslyšel nic o domově. Mysleli si, že je mrtvý. Pomalu vyšel po schodech nahoru a zazvonil. Dveře otevřelo asi 5leté dítě. Pak se objevila jeho žena. Díval se na ní a nejistotou, zda je to ona, si netroufal promluvit. Já jsem Johan, vypravil za sebe nakonec. Johane! Ustoupila o krok a těžce sklesla do křesla. Panenko Maria, rozplakala se. Ale tenkrát jsme dostali zprávu, potvrzení, že jsi mrtvý. Vytáhla zásuvku a roztřesenými prsty se v ní začala přehrabovat. Jako by její život závisel na tom, jestli to potvrzení najde. Dobře, dobře, nech toho. Bartok nepřítomným pohledem bloudil po kuchyni. To je tvoje dítě? Zeptal se. Žena přikývla. Máš ještě nějaké? 2. Tak 2. Opakoval mechanicky. Pak si sedl na sofa a zíral před sebe. Johane, co teď bude dál? Zeptala se žena v slzách. Bartok zhlédl. Před nimi na nízké komodě stála malá fotografie v pozlaceném rámečku. Byla to fotografie, kterou si nechali dělat, než se stal vojákem. Vzal ji do ruky a dlouho se na ní díval. Pak se znovu zahleděl na ženu. Dlaní se přejel čelo. 5 měsíců, viď? Ano, Johane. A teď? 7 let, odpověděla tiše. Pokývl a vstal. Žena ho objala. Snad už zase nechceš jít? Ano, řekla a vzal si čepici. Zůstaň alespoň na večeři, prosila ho. Než přijde Alfred. Zavrtěl hlavou. Ne, takhle to bude lepší. Tu záležitost musíš vyřídit ty. Však to takhle bude dobré. Před domem se na chvilku zastavil. Pak zamířil k nádraží a odjel zpátky do rodného města. Tam si chtěl najít práci a začít od začátku.